Takže já vás zdravím ve 19. partu a ve 3. partu zároveň. Z Dark Souls 3 Ashes of Ariandel. No, jelikož v minulém partu jsem se i změnil ten build, jakoby ten armor a takovýhle jsem si pozměnil. A tohle ten změně docela sedí, protože je fajn. What? Odkud? Jo, takhle. Máme zabit, změnil party teda, co se všechno stalo. Čo to ještě víš? Jo, vy se tady ještě zalezli. Jo, takže to se stalo všechno v minulým partu. No. Stalo se to. Stalo se, že jsme... zabili. Počkat, já si k tomu nedostanu se. To je píčovina. Posraní texturky. No. Co se tady stalo? Zabili jsme... no, jak se jmenuje ty, ten boss? Zkrátka jsme zabili vlka, no. Zabili jsme vlka. Co se zbláznil? Jdi do prdele. No, my jsme ho zabili teda. A... my se teď pokusíme oběhnout tomu ten partu. Oběhnout. A to jsme měli... slave. Nice. Pěkný. Takže dneska bychom pomohli se pokusit se dostat až k tomu kostelu zase, nebo co to je? Víme, ne, co myslím. Kde byla sestr Freyda a Sir Wilhelm. Tamhle je ten, ta dvě sestr Freyda a Wilhelm byl, ale my za chvilku zjistíme, že Wilhelm se někam přetělil, někam šel do prdele zkrátka. To se užijem. Já si rád vychutnávám takovýhle věci. Hehe. Tak, pojď dolů. Co jsem udělal? Vůbec nevím, co jsem teď způsobil, ale... OK. OK. Jsem měl asi jsem mu dal něco jako pery, ne? Těžko říct. No nic. Tak jsme zlikvidovali další kousek této lokace. Ona moc velká není, ani nebude. Tak. Jak je to tady? Skočím na to? Pravda, že?
tak se mi to povedlo, no. To jsem nechtěl přímo. Pacen. Ne, pryč, pryč, fuj. No nic, tak. Ještě máme další srmiček, tak. Byl docela opý, tyjo, kdyby jsem ještě mohl střílet ten obr z té základní hry. Mě ještě zajímá tohleto, no, tam se pořádně nikdy nebyl. Tam jsem fakt nikdy nebyl, jo. To je přísahám. To byste mohli vidět i na streamu. Až asi vím, proč jsem tam nešel. Vidím tady toho magurka. Tady toho magurka. Už asi vím, no. Proč jsem zde nikdy nechodím? Jeden asasin tam, ne? Bych mohl uházet. Možná jsem si to i posral. Ten svůj krásný život. Zde ten krásný přítulník. Já bych si mohl vyměnit něco za to. Tyjo, kde seš? Jo, random name! Ty jsi uchvatný. A nechci to teď hodit. No jo, nic. Pěkná bída. Ta lighting urna je dobrá, no. Ty vole. Jaký? Poškození mi dal. Jasný. Tak jako, kdyby se ještě nepřidal ten invade, vole. Ok. A dost, vole. Stěhli jste mě pak nasrali. Jako, dá se to všechno v pohodě udělat. Kdyby tam nepřišel ten posraný invade, který mě tam začal sekat.
A já neudělal takovou greedy pičovinu. Že jsem chtěl jít utéct před ním. Na žebřík a potom ten přijdeš ten kosák, vole, nebo co to má být. Ten nahoře spadne, ten nice. Ten vzadu mi se mě nesmí všimnout, no ale abych nesměl označit jeho. Já nevím, kde jsou dveře. To jsem chtěl jít ještě dneska, co? Skoro zabít Freydu, ale to nedám, protože jsem idiot. Ach jo. Ne, já musím mít greedy sračka jít. Já musím jít synek tam po něj, abych tam zabil to. Ty skřety. Pravda, ještě spadne. Ještě nebylo málo. Aby to ještě nebylo málo, tak ještě. Ale málo spadnu. Je to hrozný dneska. Já jdu tam vyzabíjej, aspoň budu mít klid od nich. Ale tam ta bestie mi srdce. Jsem mu jakoby takový pery. Slyšel jsem jakoby jako máš výdrž, no chlape. Si budem. Jo, to je... Tohle. Tak já si jdu pro toho, co má Guile na to házeň. Da fuck. Of the self-proclaimed seeker of truth, but in the end, you lack the stomach for the agony that you'll bring upon yourself. Žení takový žraní. Hlad nemáš. Ty vole. Jo takhle, takže budeš spamovat.
Čule, on je silnej. I've doubt the one. Tis it? No, dobře, nějaký dvere. Jo, tam ty. To jsme prošli jako tohle celý. Na dva party. Rovno se sednu. Potřebuji estrusky. Tak. Máš to otevření? Ale bude říkat to samý. Tak. A teď je tady otázka. Chceme... Tu sekiru. Jak jsem vám ukazoval. A nebo to tady chceme prozkoumat. To by koupil. Já bych to tady prozkoumal a potom... Jeden celý pán, když jsme měli na Freedu. Já bych teda dal průzkum, protože to není tak daleko, jakoby to, je to kousek. To je jenom proběhnout tu menší lokacičku. Myslím, že tamhle nahoře nad mojí hlavou je konec té lokace menší. Takže tak. A tady je hodně itemů, takže ty bychom chtěli. No já bych chtěl aspoň pomít. Zase? Jak ty házíš tam nahoře? Tak já si jdu pro tebe. I see you. Terminating. Ty vole. Tamhle taky. No vida. Já tady úplně bloudím teď. Jasně. Furt jsme u... Teď jsem bonfireu. Spadneš aspoň. Tak. Tady nic není. Tím pádem jsme měli prozkoumaný tento kousek. Tak. Vlastně tady ne. Tady jsme už to prozkoumávali. Tam ještě jeden, ale tu nevím, jak se k němu mám dostat. Dva jsou tam. Tak, to bychom měli prozkoumat zase toto. Tak nám zbývá tenhle kousíček zase. Tady je Chunk, to se mi líbí. Tady tam dám zase. To bude rovné. Tady bysme měli. Tady taky.
Ale ničemu ti to nebylo, protože posily už nejsou. Ha! Ah. Štít. To se nám taky hodí. Na prusku. Tady jsem nechal něco. Tady ti mám. Byly ty posily, co jsi zvolal? Nic. Kašte, ukašte. Jo, tady je ten cápek jeden. Jo, tamhle už máme jeskyni, takže nám zbývá malinký kousíček fakt, že jo. No, to je caj, to bychom mohli ještě dát. Na tom zátah. Tady se otevřeme zkratku. Uschnělý strom. Teda naše postava, tyjo, má 3,5 milionu tuny, vole, na sobě. Vážně, aspoň tak. Si může zdát. Jasný, jasný. Seš borec, chámo. No nic, no. A to budu muset zase oběhnout. Aspoň se vyhýlil. Ano, ty jsi taky spadlo. Nečaržuj ty útoky, protože jsou ty útoky. Co je? Jo, ty jsi ještě jeden tam. Zůstaň. Jo, tady bych měl spadnout. Teoreticky to bude. Ale já nespadnu, protože jsem dobrý. Tak, co máme dál? Jakoby na plánu, krom toho, že mám v plánu zabít tady toho cápka ještě, co po nás hází. I'm too typical. Chunkos. Jo, takhle. Dobrý. Tady ten kousek už máme za sebou. Teď. Teď je to zde další plán. Buď to oběhnu zatím. Prozkoumáme to. A nebo půjdeme rovnou dolů. Rovnou půjdeme dolů a zabijeme to tam všechno. Vylutujeme to tam a to. To asi by mohlo být všechno. Ale když jsem se už rozběhl tady. Když už jsem se rozběhl. Ale se nám flitlí.
Pojď. Pojďte si. No, jako snímky nějak padají, jo? Ne, že ne. To máš tu sekiru. To bych vlastně mohl dát tady plančíka tak. Tím pádem se vyhnout skoro dvou lidem. Parada. Kde bych to udělal? Tady nic není. Tady. Tři piče, no. To bude taky zajímavý. Má rudý oči. No to ještě tenhle ten klad, co to bude. Jo. Tak to je jo. No, tak to se mi vážně, ale vážně přestává líbit. Tamhle šašek. Mě tady zabět nebudeš s nějakým tím tvým kladivem, co to má být. No. Tak. Teď tě sejmu. Oho. Já těm neviděl. Vikingu.
Další zkratka, nice. No ale jdem to zabít tady už. No, to je ta postranná sekira, no. Jako je silná, no. Teď to zjistíme. Ale ten Magor umí s ní, co já neumím, no. No tak teď jsme v takový... Fázi, že jsme tak, máme dobrý armor, všechno, ale je kvůli jen to tady. To je on, ten generál. Všech těch vikingů. Jenom ty nejlepší mohli držet tu sekiru. A to je celkově jenom jeden. Teď jsou už dva. Byli teda. Teď už jenom zase jeden. Jsem jeden, jsem já. Bych to měl proběhnout teď tomu dalšímu. Ty další zkratce. Tak, výborně. Kouknu jenom, kolik máme času. Zase nějaký ten přesčas. Do prdele. Člověk si nemůže hlídat čas, no. Jo, tak to je dobrý. Ne, to je jasný, tady to musíte mít. Pro tu cestu musíte najít. Proto to pak musíte najít. Já teď prděl. A to nemám žádnou weaponu, že jo.
Tady jich je. Na nic. Seru na to. Jsem už těžký. Tak jo. Já se s váma loučím. Dole v popiskách budete mít odkaz na moji facebookovou stránku, na Instagram, na Twitch a na druhý YouTube kanál, kde mám videa z fitness. No a... asi všechno. Tak jo, tak se všichni. Tak se já s vámi loučím a zase někdy. Nazdar.